vítejte v multimediálním školicím středisku, nacházející se u Měnické brány v historickém centru Moravské metropole. V příjemném prostředí vás kurzem provede renomovaný lektor. Učebna je vždy přizpůsobena typu školení tak, aby výuka byla maximálně přínosná. Všechny akce tohoto školícího střediska přehledně najdete na portálu výuka.net, kde se také jednoduše můžete přihlásit.